Zdarec všem, vítám vás u zbrojováckého pokecu, jak jsme nazvali naše povídání. Mými prvními hosty jsou Katolík a Flajda. Kluci, vítám vás, ahoj. Ahoj, čau. Takže bude to samozřejmě hodně o zbrojovce, o fotbale a samozřejmě o vás, o fanoušcích, což je potřeba představit. Možná vlastně to nebude z mých úst dobrý, pojďme dát každému z vás slovo, abyste trošku možná i ty přezdívky vysvětlili, protože samozřejmě jsou to přezdívky, nejsou to vaše jména. Tak poprosím nejdřív Katolíka, aby se trošku představil. Tak čau, jsem Martin, Katolík, mě znají ostatní. Na zbrojovku jsem zbrojovák, aktivní lidi mě znají. Z vjezdu z domácích zápasů, aktivně na zbrojovku chodím od takového roku 2006. Samozřejmě chodil jsem na zápasy i předtím, ale ne jako člen nějaký skupiny, ale prostě jenom jako takový divák, takže už je to nějaký pátek a co bych o sobě řekl, no tak to... Tomu se ještě dostanem i třeba k tvým zálibám a tak. Tady mám poslední rok 28 zápasů, zviděl, je to tak? No. To asi jo, no. Já to bych to musel spočítat, ale někdo to asi spočítal za mě, jako no. Je to tak, no. To je číslo, který má normálně hráč, jo, který je to tak, no. Maximálně jednu červenou kartu a možná jedno ze zranění. Možná Kustot má víc zápasů, jako no. To je pravda. Kustot toho má nejvíc, když to mě nikdy napadlo, že Kustot má všechny zápasy, co se týče přáteláku a všeho možného. To Luboš Maršálek by mohl vykládat, to náš Jirka, který teďka Kustodem, tak tolik zápasů samozřejmě nemá. Dobře, tak zatím Marťas, tobě děkuju, Katolíkovi. U Flady je to úplně jasný, ty seš nepřetržitě 6 let na zbrojovce. No, už tak nějak to bude. Tyjo. To je dobrý. Pojď nám trošku se představit, jakoby tebe. Počkej, ještě mi řekni, Katolík, jak to vzniklo, ta přezdívka? No, tak to mě jednou viděl jeden kámoš vycházet z kostela, tak prostě Katolík, no, takže jako občas tam jdu, občas i za tu flintičku se pomodlím, samozřejmě, že? Jsi věřící, teda? Jo, jako ne nějaký úplně fanatik, ale prostě tak nějak to mám, no, takže občas se tam chodím přimluvit, no, taky. Tak pojďme, Flado, k tobě. Jak vznikla přezdívka? Moje přezdívka, no ta vznikla už někdy ve třetí třídě, když jsem chodil ještě na Hanouškovu, hra za Bobby. Takže že v týmu měl vždycky nějakou přezdívku. Jasně, jo. Tak mě tam začali říkat Flajda a mám to do teďka, no. A k tomu, co jsme se bavili, 6 let nepřetržitě, bez, dá se říct, ani jednoho mistrovského utkání, který jsi nevynechal, tak to tak bude. Je to bude, tak? No, bude. No, už je to pár, no, 6 let, možná nevím, já už to nějak, ale před minulou sezónou jsem měl nějakých 200 zápasů v řadě, myslím. Jsem nějak počítal jako těch mistrovských s pohárama a tady to. Takže je jasný, že tady sedí kluci nebo borci, kteří prostě mají zbrojovku dostatečně dost načtenou. Možná ještě víc jak já, protože samozřejmě, jak jsem skončil s kariérou, tak se mi stane, že zbrojovku někdy nevidím, tak to prostě musím taky vydělávat na složenky. A takže kluci, pojďme, jak jste se k tomu dostali, k fandění? Protože samozřejmě předpokládám, že koníček fandění je to, co vás o víkendech a možná i během všedního dne nejvíc naplňuje. Tak nejdřív tobě, Marťas, no, jak jste se dostal k fandění? No, já jsem tak nějak jako přišel. Viděl jsem to, jak přišel jsem na fotbal prostě, jo, šel jsem se pojít na fotbal, jako samozřejmě. Kolik ti bylo? Tak když byl jsem jako malej za Lužánkama, jo, takže tam jsem samozřejmě byl ještě pav, jo, protože to prostě v 8, v 10 letech prostě člověk to tak nevnímá, to dítě, ale pak třeba těch 14, 15 už to prostě tak se na to dívá z jiného úhlu pohledu a prostě mě to chytlo. Přišel jsem už na Srbskou, jo, byl kotel, fandilo se, atmosféra a já jsem si říkal, tyjo, tak tady nebudu sedět, prostě půjdu si tam stoupnout. Na to se navalili kamarádi a tak jsme si nějak udělali jako takovou bandu a občas se to trošku generačně promíchává, ale jsou lidi, kteří prostě jdou nepřetržitě ještě díl jak já, jo, od těch 90. let. Jo. Jsou tady skupiny, které prostě pamatujou ještě, snad ani já jsem ještě nebyl na světě, jo. Takže takových prostě
nějaký okruh lidí tady je a to jsou prostě kámoši a já to ani neberu jako koníček prostě pro mě. Pro mě to je jako součást života. No. Součást života, no. To je prostě automatická věc, prostě, jo. Faním Zbrojovce a je mě jedno kdy, s kým, jak, proč. Jo, prostě, jo. Tak je, no. A třeba zaměstnání, jestli můžeš prozradit? No, dělám jako v reklamě, takže víkendy volný mám. Jasně. Jo, což je celkem důležitý. Asi bych někde do fabriky, kde se dělá sobota, neděle. No v neděli se nemá dělat ani tak, že? Pro mě to je den odpočinku, sedmý, že? Ale ne, to si já teďka to nadnáším samozřejmě. Ne, já to říkal taky, nedělá se nedělá. Nedělá se nedělá, přesně tak. Nedělá má být fotbal, jo. Jasně. Takže... No a co když hraje Zbrojovka v pátek, nebo třeba nějaký pohárový zápas? Máš to v práci tak nastavený, že můžeš? Zařídím si to nějak prostě, volno si vezmu, nahlásím si to dopředu, trošku mě štve, když se mění termíny narychlo, teď s tou koronou to chápu, jo. Bohužel se vynechal jeden zápas prostě minulou sezónu, Vyšehrad zrovna, nemohl jsem prostě, jo. Nešlo to, ty termíny se měnily rychle a to už prostě nešlo, tak jsem z toho byl, prostě nebylo to příjemný, jo. Prostě měl jsem tam být a nebyl jsem tam a vadilo mě to, takže... Když se tohle stane, tak seš ten, který je na mobilu, že se na to třeba dívá, když je možnost, samozřejmě na Fortuně, myslím, to bývá, nebo třeba no. Česká televize. Tak anebo jedeš ty online, prostě každých 10 minut tam jdeš. Jsi takový magor, jo. Já to tak mám třeba, protože já třeba, se mi někdy stane, že třeba jsem někde pracovně to, a furt se na to dívám, jak hrajeme, a to jsou jako hráč, nebo bývalý hráč, a já to tak mám, jenom říkám, jak to mám já, když nevidím Zbrojovku, tak čučím každých 10 minut, jak to vypadá o 5 minut, jo? No, se dívám na šance, na střely. Tak jsi taky takový. Jo, jo, určitě. No. Já to moc neznám sledovat Zbrojovku od někud jinud než z hlediště, ale jako bylo to tak, no, byl jsem prostě na onlinech a furt jsem si to stahoval, furt jsem to aktualizoval a tam to teda šlo, tam padal jeden za druhým, takže super a vlastně jsem viděl asi úplně to stejné, co kluci, že, kteří tam byli za bránou, ani vás tam nepustili, takže akorát teda oni, protože ten výjezd je o tom srazu, o té cestě, jak se zpívají, cesta může být cíl, jo, takže to všechno mě chybilo samozřejmě, jo, ale ten samotný fotbal vlastně o to jsme nepřišli, o to jsme vlastně přišli, přišli vlastně všichni, no. Vlado, a u tebe, tak povídej, trošku možná, co děláš, jakoby práce? No já teďka hledám práci. No tak to je super, zrovna toho využijeme, kdyby to slyšel někdo, kdo by tě mohl zaměstnat, máme tady jednoho šikovného Zbrojovka, pozor, ale je potřeba... Když je Zbrojovka, potřebuji volno, tak musí být to volno. Je úplně podmínka, tak mi to jedno, co no bude. A tebe, dobře, chápu, že zhrál fotbal, chodil z Janouškovu, takže automaticky to přerostlo pak no, fanění. No to spíš bracha mě poprvé vzal na fotbal, v 94. A teďka mě vzal do kotle, no ale jako někdy jsem byl v kotlu, už jsem byl ještě malý, někdy ne, pak jsem chodil s klukama, že ze třídy, z Bobby, jakože z Janouškové, no pak jsem šel na normální základku, tam zase s klukama ze základky, protože tenkrát chodil každý na fotbal, že jo. No a pak mi to nějak zůstalo, no, furt jako do kotla a to. Pak... Ty jsi chodil na Janouškovu, takže jsi chodil do té sportovní třídy. Jasně, jo. A je někdo, kdo dneska se tomu věnuje vrcholově z té vaší třídy? Ne. No posled jako Zdeněk Polák, brácha vlastně od Honzy, tak to jsem ještě hrál tak pár... on tady hrál vlastně druhou ligu. No, hrál za Bčko, myslím. Ne. Jasně, za Bčko, druhou ligu, takže vím, že Zdeněk Polák tady určitě stopu zanechal, pak si myslím, že šel do Holic, takže jako určitě se... Já myslím, mají s Vaškem s Mladým jsem se tam setkal. Jo. Myslím, jeden rok. Takže... Fandění je prostě, dá se říct, styl života, není to koníček, je to styl života. Jo, jako jasně, styl života. Jako fotbal bez fandění si neukážu. Představit. Ale pojďme třeba nastavit nějaký téma, který mám tady pro vás po nějakým představení. My jsme 20 let čekáme na úspěch. Nebo možná ještě díl, jo. Já to teďka říkám i proti sobě, já jsem tady hrál a vlastně jsem tady nic nedokázal. Jako hráli jsme, dobrý, bavilo nás to i třeba někdy, porazili jsme Slaviu, Zalužánkama, všemu rozumím, Perska. Ale mě vevnitř, a já se toho rád jakoby, říkám, že jsme tady nic nedokázali, nic jsme nevyhráli, jako nemyslím jako mančaft, že jsme třeba nevyhráli český pohár, jo, vlastně pamatuju si, že Zalužánka má čtvrtý nebo pátý místo, abych teď úplně nekecal, a vlastně my jako fandové jsme nejlepší na světě, já prostě říkám, že protože když na Slavii bude hrát 12. místo, tam je chodí 15 lidí,
No, mít? 3004, tak, max. Dobře. Max jako málo. Dobře. Jo, jako ale máš pravdu. Losu, což je v tom jako počtu tak, jako hodně málo, že? My jsme dvakrát spadli za posledních 10 let, dejme tomu, jo, většině o záchranu. Hmm. A teď to není nic jako proti zbrojovce, spíš jako se bavíme ufanění, že právě ba naopak cítím, že tady jsou srdcaři jako prase, protože ve druhé lize chodilo 9000 lidí přišlo na Líšeň. Hmm. Nikdo mě nebude vykládat, že tady bylo půlka z Líšně, nikdy nebylo půlka z Líšně. Ne, to bylo 800, maximálně 1500 lidí z Líšně, zbytek jsme byli my, zbrojováci. Hmm. Takže jako, kde se to ve vás bere zase po prohraném zápase? Dobrý, když jsme prohrali se Spartou, to ještě probereme. A jako stát a znova fandit, jako, jak to máte vlastně nastavený v hlavě? Tak oni jako hodně lidí nám říká, že jsme masochisti. No, jako, já nevím, no, já jako do jisté míry to tak asi může vypadat, ale jo, já furt čekám, já furt mám takovou tu vidinu, že prostě jo, že to jednou vyjde a že prostě my do té Evropy pojedeme. To je jako pro mě úplně největší sen je jet se zbrojovkou do Evropy. Jo, já bych aj oželil, že třeba nevyhrajeme tady titul, jo, ale prostě se podívat někam mimo hranice prostě a užít si to a já si myslím, že tady kdyby se povedl nějaký úspěch, takže že by bezkonkurenčně prostě by všechny ostatní český kluby mohli závidět, co by se tady dělo, jako si myslím, že tady je takový hlad, že prostě je pravda, že ty výjezdy, a k tomu se taky dostaneme, si já pamatuju jako děcko, třeba 15 letý na Spartu, prohrali jsme tam podobné zápasy, jak tady za 15 minut to bylo myslím 3-0. Jelo tam snad, já nevím kolik, to byly desítky autobusů no. Před tou Letnou na tom parkovišti. Jakých 4000 tam bylo, myslím. Na tom parkovišti jsme dostali potlamně od těch Spartanů, jsem mám to jak dneska. To jenom zase mě to potvrdilo, že nesmíme být o to víc rádi. A ty to máš jak fajn? Je to máš to taky tak hozený, že třeba už úterý jsi schopný to hodit za hlavu? Jo, tak hnedka po zápase jdu na pivo a už to vázím za hlavu. Jo. To je jako, že... se vypije. Ale když se vyhraje, tak samozřejmě to do střely může trvat klidně, no, i ty oslavy, ne? No, to se taky párkrát stalo tady. Hele, pojďme k výjezdu, protože samozřejmě tohle je věčný téma, protože my jsme tady jakoby v Brně, to je jasný, jdeme do hospod. A jak probíhají výjezdy? Oba dva máte ty zkušenosti. Vyhraje se nebo prohraje se, je to velký rozdíl? No právě si myslím, že na těch výjezdech to ani moc není jako rozdíl. Není, no. Jako... Když tam jdeš jako s partou dobrých lidí, tak vždycky se jako... My se pak vlastně na tom zápase, když se prohraje, tak se ani nebavíme na tom zápase. My se jako takový... pořešíme jako něco pořešíme, ale většinou jako kecáme, nebo... To nějak jako vyventilujeme, jo, na tom stadioně, chvilku po zápase to probereme, ale no, pak vlastně ono, co s tím uděláme, že ono, tak jdem prostě, jdem do hospody ještě, nebo jdem na vlak prostě a jdem se bavit, jo, protože to jako, aby jsme řešili... My jsme těch venkovních zápasů moc nevyhrávali nikdy, že my spíš jako když jsme vyhrávali tak doma, ta ono jako pro ty fanoušky, kteří to třeba neznají, tak je fakt jako rozdíl mezi tím být doma na zbrojovce a mezi tím jezdit ven. Jasně, jo. No. To člověk, já třeba osobně mám radši výjezdy než domácí zápasy, protože tam jsem za Brno, jo, a tam se jdu ukázat, že prostě my jsme tady a my je tady poženeme. V té Praze, v Ostravě a i třeba v té Chrudimi, jo, to je jedno. Jo. Je to tak, že někam jezdíte nejradši. Já třeba jsem miloval, když jsem hrál za zbrojovku, tak Slovánsko. Jo, mně to tam přišlo, že se tam jako velká početná skupina tam v jednom kontru. Vyhráli jsme tam tenkrát 1-0, Pernica myslím dával po rohu gola. A bavili jsme se pak o tom i v autobuse, jo, jako hráči mezi sebou, že... To byl postupu, jak se postupil. Jo, že by to byl pro nás byl první zápas, že by to byl pro nás krásný zážitek. Stejně tak, jak jsme porazili tenkrát Plzeň, do dneška to byl jakoby skvělý zážitek. Takže je nějaký oblíbený výjezd, který vy fakt jako fandové máte nejradši. Čím dál tím líp. No přesně tak, čím dál tím líp, no. Takže ta Evropa by byla úplně nejlepší. No, jasně, no. Když ne Evropa, tak aspoň Ústí nad Labem, že? Ne, to si dělám srandu, ale ne, jako fakt i v té druhé lize, já jako chápu, že třeba hráči nebo takhle je to hezký, jo, když Olomouc, Zlín, Slovácko, jede nás tam hodně, prostě jo, jo, jsme tam jako, děláme tam domácí atmosféru, chápu to pro ty hráče, já jsem taky rád, jo, že fakt vidím, že prostě to nějak jako vypadá, ale zase, když jede 100 bláznů kam si v sobotu ve 4 ráno, nebo v pátek večer už, jasně, do Sokolova, jasně, tak prostě to má úplně jiný kvalit, jako no. Je to prostě, je tam hercná kráva, podle mě. Já mě s těma kámošama, že jo, tam jdeš, nás jde třeba 10 a všichni se známe a... Jako super, jako. Je to tak, že mezi sebou máte i nějakých 5 magorů, kteří jsou schopni něco udělat?
myslím, nějaký bordel a vykrát z benzínku. Hele, to jsou spíš věci, které byly v minulosti. A já teď matně přemýšlím, zda zbrojovka někdy byla vůbec. Nemyslím teďka Dymovnicu, nemyslím, ve Zlíně jsem byl s váma v kotlu, do dneška mě bolí ještě oči, ale podle mě od toho pepřáku, co to. Takže jsem to jako zažil trošku na vlastní oči, ale tohle ani nemyslím. To je ten bordel, který je na stadioně, ale mimo. To si myslím, že ne, to dělá maximálně Vlasta z Marii, že jo, no. Ale jako my ne. Vlasta z Marii, počkej, Vlasta to musíme rozebrat. No, tak... Marie je holka nebo ne? Ne, to jsou známý postavičky z filmu Proč, ne? Jo, osobně, to je jak byli na tom výslechu ti Spartani a no, to byl Vlasta z Marii. Jo, já jsem myslel, že máme nějakou uvnitř tady. Ne, ne. Jo, ale... Tak jako třeba někdy se vezme bageta, jakože takhle, ale jakože nějaký rabování. Já jsem že by se kradlo, ale spíš nějaký takový bordel v rámci prohry, jo. Nemá to spojit. Něco zničilo. Nemá to spojit. Je to i třeba v té sektě jako trošku i nastavený, aby opravdu to bylo třeba i... Aby to nepřelezlo ten mantinel toho bordelu. No, tak jako jsou nějaký hranice, které prostě... který se prostě by měli dodržovat a já si myslím, že u nás to jako celkem funguje, že jako neděláme nějaký výtržnosti, nevím, no jako to asi nic jako nespomínám nebo něco takové. Nebo jako asi ale myslím si, že to nemá nikdy společného nic s výsledkem zápasu, jo, že samozřejmě byly nějaký výměny s hráčem a když jsme prostě prohrávali tady v druhé lize nebo nás tady prostě vesnice typu Vlaším a nevím co všechno, tak samozřejmě tam ti domácí, to je pro ně zápas století, že tam přijde zbrojovka, oni nás tam prostě oberou o body, tak jsme pak za blbce a samozřejmě to s psychikou něco udělá, jo. Ale jako že by jsme nějak jako... Ne, právě teďka jsem si to tak jako hlavně promítl, že právě ty problémy tyhle nikdy zbrojovka neměla, že by to musela za fandy třeba i řešit, nebo že by se něco stalo. Nicméně, jakoby v tomhle s tom jsme trošku opustili to téma, že jsme vlastně fakt masochisti v tom, že furt jdem dál. Jo. Já to mám tak hozený, že dobrý, já už jsem dneska trošku na druhé straně a i trošku vím, jak ten klub funguje, co se všechno musí sehnat, nesehnat a sbírám ty zkušenosti. A v pondělí jsem schopný na všechno zapomenout a jít zase v úterý se koncentrovat na ten víkend, aby to, ale samozřejmě i na té tribuně, na té hlavní nebo v té VIPce, kde se dívám já, tak fandím, takže mám to stejný a snažím se taky na to vždycky zapomenout, ale přece jenom teďka ta Sparta, pojďme k tomuhle zápasu, co byl, předpokládám, že jste oba byli, že si to nenechal. Já jsem si to třeba schválně, tím, že chodím do toho outu, vybral jako do studia, abych nás tam trošku se snažil obhájit a tak, že nedokážu si představit, že po tom debaklu tam bude někdo normálně nás obhajovat, jo. A zapať pánu za druhý poločas, to říkám úplně na rovinu. Ten jsme vyhráli, ne? Protože se mi to líbilo, statisticky dobře. Vy to hodnotíte jak za mě i klobouk dolů před vama, že se fandilo. Fandilo se, bylo to i o tom, že oni to odjezdili kluci, že to nezabalili ten druhý poločas. Určitě. My jsme si říkali snad po tom třetím gólu, tyjo, hlavně jak to není osmička, jo. To prostě jako tady dát góla, třeba ještě udělat nějaký výsledek fotbalový, třeba, jo, jako moc jsme nedoufali, že jako remizu nechceme, klasicky, že, to si... To jste zvali už za mě. To si vždycky zařvem, ale jako, že jo, tam jsme se bavili, hlavně ať to prostě není debakl, což naštěstí úplně zase takový debakl není. Druhý den to Slávě dala v Budějovicích, tak jsem si říkal, tak na tom nejsme ještě tak blbě, jo, jako... Tak když jsi v tom kotu, tak co chceš dělat, že jo, jako když musíš se prohrává, tak ale mě už pak nebaví. Zažil jsem, bojujte za Brno, pískání, všechno možný, nemožný, ale to jsou věci, které... No, hráč to... To chápu. Nechce slyšet. No, tak to se o tom v kabině i bavíme, nebo věřím, že to tak funguje. Stejně tak, jako když se pak bavíme, že v autobuse, hele, to byl kotel, to nám kluci udělali skvělou atmosféru, super, že jsme je třeba potěšili. Tak jenom k té Spartě se mi líbilo, že se prostě valilo až do konce, jakoby i od vás, ale bylo to asi fakt i tím, že prostě říkám, i mě to v tom studiu přišlo, že kluci, jak kdyby ten první poločas hodili za hlavu, oni všichni vykládali, že Sparta přestala hrát. Nikde nepřestane hrát, jo, trošku jako podvědomě víš, že máš nahraný, nepřestaneš hrát, protože do sobou stejně, chceš dát ten gól, a naopak štěma vedeš, tak každý chce dát gól. Právě, já si myslím, že určitě tady nechtěli, to podle mě si aj chtěli, aby to skončilo, jako třeba, aby dali víc těch gólů, hráli uvolněněji, mohli si víc dovolit. Já si právě myslím, že když to takhle dopadne, že už to pak je jako většinou jako větší rychta, jo? Nemyslím si, že by nás šetřili. Jako. Takže nevím, no, ten druhý poločas byl hezký, gól Štěpanovský jako super, jo? To tam napral, jako,
to by toho brankáře zabilo, že jo, kdyby. Chystáte se samozřejmě na Bohemku, předpokládám, za 2 dny máme Bohemku. Oni si hrajou dobře, ty jo. No, teď to jsem se, no. To tam přišel kusáček, tak... Dímal jsem se, no. Dobrý, no. Hrajou dobře, ale nicméně, jak vám třeba chybí teďka fanoušci hosté? Moc. Je to i z pozice toho provokování se navzájem na tom stadionu? Tak jasně, to je pro mě prostě alfa omega, že jo, tam my chceme hosty na... My víme, že za to nemůže klub, jo, takže my jako nemůžeme dělat nějaký protestní akce, protože tím bychom se trestali, jo, jakože bychom třeba nešli taky, když oni nepřijdou, jo. To je takový... A chápu, že nás třeba na Spartě nebo tak nepustí, jo, že prostě řeší to stejný, co my, i když mě to mrzí, jo. Myslím si, že to je prostě, nemá logiku, to, co se teďka děje, tady tohleto a... A já jsem za, aby se prostě fanoušci hostí pustili co nejdřív, protože já vlastně s něma soucítím. Já jsem taky fanoušek hostí polovinu zápasů v sezóně. Jo? A má to větší grád, kdyby tam byl plný sektor Spartanů. Tak... Ne, my jsme to i ve studiu rozebírali, proto i jsem záměrně byl rád, že tam sedím, protože jsem chtěl se nás zastat v tom, že my to vlastně ani nemyslíme teď proti Spartě. Že i kdyby to byla Dukla a chtěla tam 2 fanoušky, tak stejně ten sektor by už byl prázdný a my je tam prostě nemůžeme dostat. Hmm. Ať Sparta je největší rival, tak to neděláme na schvál vůči Spartě, ale prostě vůči sektorům, který bychom mohli dopsat našim fanouškům. Tečka, vyřešeno a hotovo, doufám, že to každý normální fan pochopil a myslím, že to takhle bude. Musíme se doufat, že v září to bude samozřejmě lepší, těšíme se na to, Bohemka nás čeká. Co jste vůbec dělali v době koronaviru? Vždyť to pro vás musela být smrt, ty vole, klinická. Jako vy, takový blázní do fanění. Já jsem konečně odpočíval, no, jakože jsem jako konečně byl bez fotbalu, bez hokeje, bez všeho, takže... Je pravda, že ty asi jsi i kometák, je to tak? No, chodím taky, no. Okay, jasně, no. Takže já jsem konečně odpočíval, no. Ale jak to začalo, tak to bylo vlastně sobota, středa, nebo vlastně dvakrát v týdnu se hrálo, no, takže to už bylo... To už bylo zase pak moc, no. To zase bylo moc, no. Ani ta přestávka, že ho nebyla, bylo 3 týdny. No jasně, no. Tak je to vlastně všechny, teď nemyslím, jestli nás to postihlo finančně, nebo jako nemocně, ale spíš to chybil nám ten fotbal. Mě teda hrozně. Já jsem byl šťastný, až už někdo zavolá, že jdeme na trénink, a to jsou lenošné. Když 3 měsíce vlastně byla pauza, zimní nebo jak dlouho, pak jeden zápas a zase... Běloruská liga mě moc jako nebavila, no, teda, že bych se díval jako v televizi, jo, takže já jsem si sjížděl starý zápasy z Brovky, jo, díval jsem se nějaký... Byla vlastně zbrojovácká výzva. Byla zbrojovácká výzva. Myslím, že se povedlo. Jo, určitě, jako jo. Velký dík všem, no. Protože se vybralo hrozně moc peněz. Pojďme trošku ke Zbrojovce. Projďme trošku, jaký trenéři, na který trenéři rádi vzpomínáte tady? John. Tak asi na to uličný, jo. John je asi nejvíc pro vás. On je charismatický, bych řekl, i v určitých věcech umí být spravedlivý ke všem osobnostem a jako myslím v šatně. Já jsem ho teda jako nikdy nezažil jako trenéra, vždycky jako spíš tak jako na nějakých těch exhibicích, ale v čem vám on jako nejvíc utkvěl? Je lidový, prostě náš je prostě, to je prostě borec, který je normální a selský rozum. A to měl i úspěchy, že jo? A měl tady i úspěchy, něco tady dokázal. Třetí místo, tenkrát v těch 90. No, pak čtvrtý, ne? Těch 2007, nebo kdy to bylo, 6, 7, 8, tak tam měl 4. místo, to tenkrát si myslím nějak zrušilo, tenkrát jsme nehráli Inter. Tak to je to legendární video, jak se všichni... Ve Zlíně. Ne, za Lužánkama. Jo, za Lužánkama. Ten to první jeho angažma tady. Jo, jo, jo. No. Ten to bylo skoro po každém zápase, no, domácím. Prostě každá výhra byla, kdyby jsme vyhráli Ligu mistrů. Jo, tak na to samozřejmě vzpomínáme všichni, jsem ještě podával balony, takže jako pro mě to byl voda živa trošku srdce víc než tady ta srbská. Jak se na to díváte, že jsme teď tady a takhle, nemusíme se bavit o tom, že nám to všem chybí. A co říkáte vlastně na to, že tohle by se spravilo tak, že by to byl krásný stadion, který by byl u line, jo, to znamená, ten Fanda by byl jak na Slovácku třeba, mě Slovácko hrozně baví, Opava, jsou super stadiony, které stačí pro ty regiony, o 8 000 lidí, my se tady samozřejmě bavíme, že by to bylo teda 22 nebo nějak. Tak je to řešení pro vás jako Fandy? No. A pozor, a další otázka na vás, kdy by měl být kotel? Tam jak je? Tak kotel by podle mě nejlepší, když je kotel uprostřed. Jako. No, jak to bylo za Lužánkama. Jak to bylo za Lužánkama. Vítejte v pekle. No, prostě jdou z těch šatén a teď to vidí, jo. A tady budeme mrtví dneska. Ti hosti sem přijdou a řeknou, tyjo, tady dneska umřem.
tak to oni musí cítit jako podvědomě, jo. Samozřejmě asi ne, že tam na ně vlítneme, ale prostě takový ten strach. Ale budeš blíž k jim, jo? Jo, je to prostě, jo, určitě, jako za brankou. To jo, ale to jsou ty nejlukrativnější místa toho stadionu. To je jasný, že to nepůjde, jo. To je, vole, jako je to, musíš brát tu ekologickou jasně, klubu. Jasně, ale jako na druhou stranu, leda to vám navýšit. Je vám to úplně jedno, kolik byste platili? Takhle, za brankou plásnu. Pernamentka 5000 korun, vprostřed 7000 korun. Ty 2000 ročně, to už na to, jako to by ten spadl asi neřešil. V tom případě je to možná jako nějaká věc, která... Ale zase chápu, že... Nikde to tak není, ale že jo, v Česku ani myslím. Nikdo nemá kotel uprostřed. Nemá. Všichni mají za brankou. Tak vy ho relativně držíte, tak jak je. Teď jo, jako no, dobře. Takhle jo, no. Jo, to si pamatuju, že už je tam. A co se týče toho stadionu, je to teda pro vás řešení, že... Tak, protože pojďme fakt říct tu pravdu, tam je to na dlouho. Tam je to na nikdy. Téma za Petra Vokřála velký, docela jsem do toho i viděl a už jsem to fakt jako i to viděl, že by to mohlo dopadnout. Stejně teďka je to jakoby jinak, máme zase jiný vedení, co se týče politiky a nechci sem tát politiku. Jenom říkám, že to vypadá, že to je na dlouho, protože s Procházkou se zase soudil. Tak je, a tohle za chvíli spadne, jo, že je pravda, je potřeba říct tady posluchačům, že to děláme uvnitř stadionu na Srbské, tenhle podcast, takže já jako, mně se to zas na druhou stranu je to hrozný, že to řeknu zrovna já, který i třeba k tomu Lužánka má to jako rád, tak jako řešení to nějaký je, jo, protože tam nevidím tu budoucnost. A to mám stejně. A že... už jsem si ty růžový brýle možná taky sundal, jako zbrojovák, a možná je lepší prostě spravit tohle do hezky a uvidíme, jak to bude vypadat. Já si taky myslím, že už ty Lužánky... Je to škoda, protože tam by to bylo super, samozřejmě všichni bychom to chtěli, ale přiznejme si, já nemám rád takový ty lidi, kteří říkají, jo, za Lužánky, tam já bych chodil, a to je co na Srbské. To jsou pro mě lidi, kteří mě nezajímají, protože v první řadě jsem fanoušek klubu, toho klubu, a je mě úplně jedno, kde hraje. Jo? Samozřejmě chci, aby hrál doma, což jsou Lužánky. Lužánky jsou bohužel ne na dlouho, já si myslím, že na nikdy. Jo? To prostě, jestli se tady povede ten stadion na té Srbské, tak Lužánky 100 let se nebudou řešit, podle mě. Jo? Ale na druhou stranu, potřebujeme stadion, já věřím, že v tu Evropu hrát budeme a potřebujeme ten stadion. Jo? Takže... Ne, Srbská už je stará, opravdu i ten vnitřek, kam se třeba i Fanda nedostane, tak musím říct, že opravdu, že je to špatný. Takže řešení to nějaký je, i když samozřejmě opakujeme, chceme se vrátit zpátky. Co hráči? Jaký jsou v současném kádru pro vás, nechci říct lídři, ale třeba mě osobně se strašně já faním Pachlopníkovi, protože je, náš. Je ten styl, tak vždycky, když vypadne z naší akademie, tak je to lepší, to je jasný. Každý, kdo je na hostování, to bude mít složitější. Je drzej, dovolí si. Ale prostě jak on balonem dopředu a jede. Takže za mě Pachlopník, máte vy, to máte podobně, tady přitíkujete. Jo, určitě Pachlopník. Jo, tady ty mladí kluky, kteří to mají v hlavě srovnané na to, jak jsou mladí, tak to jako já si to vážím, no, jako že tady jsou. Jo, takže... Když jste byli mladí, tak já jsem třeba miloval hrozně Romana Kukletu. Jo, to byl pro mě úplně jako bombardiák. A Milana Pacandu, ač je on je stejný jak já, tak jsem ho vždycky objevoval. Já nikdy jsem mu to a možná ani neřekl. Jo, možná jsem mu to přiznal až na rozlučce. Tak si to poslechme teďka. On byl, vole, neskutečně s balónem dopředu. Jo. Ten Borec to nedal nikdy zadarmo. Takže, ale nejde ani, jako, tak já jsem ho znal vlastně jako, jak bráchovej, jo, s tím, že jsem ho znal i jako lidsky. Tak vím, že prostě fotbalově jsem ho hodně obdivoval. Takže pro vás tady v těch 80. a 90. léta? Já ještě 90. toho Pacio, no, jsem tak nějak Pacio vnímal, Dostálka, Ríšu, jo, takový srdcaři, kteří prostě... Maroši, on za Maroši, jasně. No. No my na to samozřejmě taky vzpomínáme, protože když jsme nastupovali třeba v těch zimních obdobích, tak a ten kotel začal fandit, to bych fakt přál někomu zažít, protože normálně při tom nástupu najednou šlep z nějaké klimatizace tepla, ty hlasivky, prostě to teplo z toho kotle, krásný zážitek. Takže to jsme rozebrali stadion. Kdo je vlastně pro nás, pro Zborovku, největší nepřítel klubu? Myslím jako teďka z klubu. Jo, nemyslím... Procházku, jo, tady s Lužánkama. Je to ta Sparta s tím Baníkem? No, je to vlastně nejvíc? Teď to říkal, někde jsem četl rozhovor s Blažkem
A byla tam otázka na to, jak jako vnímá Brno a ten klub, a on říkal jako z toho historického hlediska. A s tím já teda souhlasím, co tam řekl, že prostě pro ně jsou čtyři velký kluby. V Čechách Sparta, Slavie a Morava, Slezsko je Baník s Brnem. A zbytek jsou regiony. Jo? A já s tím souhlasím tady s tímhle, prostě, jo? Že tady to jsou takový ty čtyři nejtradičnější kluby. A kež by všechny čtyři kluby byly v té top 4. No. Jasně, protože by to dávalo i těm fandům daleko větší. Protože já třeba říkám, že Baník kdyby hrál o záchranu, no, a byl by to rozhodující zápas, tam by stejně vyprodáno. Že by, no, to mají stejně hozený. No. Ale co to, jakoby, pro nás je to, rival. Je to největší rival se Spartou. Aha. No, myslel jsem teďka, jak to máte vy dva, ale asi to... Sparta Baník. No, jasně, no. Takže v tomhle z tom směru... Co byste vlastně Zbrojovce přáli jakoby do budoucna? Bavili jsme se o těch pohárech. Je to asi to... Evropu, no. Ten titul by byl samozřejmě titul, jakože, neskutečný, titul. To je jasný. Už teď jsme minus 3 body, takže musíme to dohánět. Ale asi jo, asi by to byly ty poháry a ten titul, je to tak? No a ten stadion, no. Pohár jako český aspoň rád, nebo něco. Jaký úspěch? Český prostě pohár. Úspěch, o kterého bychom se odpíchli. Jestli to bude český pohár, jestli to bude Evropa ze čtvrtého místa, tak prostě nějaký úspěch, od kterého se ten klub jako odpíchne a pak to prostě si myslím, že by se to rozjelo. Jak v Plzni, jo, třeba. Jak třeba, no, třeba v té Plzni, jo. Je to třeba i v tom kotli řešíte v poločase, jak byste to postavili, nebo kdo by se tam dali? To... Jsou to takový ty hospodský keci uvnitř, nebo i ta, je tam ta odbornost jako od někoho? Odbornost. Tak Maruka je třeba šéf kotle, je to ten, který třeba mezi vás jde a bavíte se, hele, teď bych vystřídal toho, nebo... A on vidí jako úplně... Spíš o poločase jako není čas ani na to. A on vidí úplně hovno, že on se dívá na nás celou dobu, takže... Tak on to musí režírovat. On se nás tak hráli, jo, vždycky, takže... takže a nebo kdo dal gól, jo, takže on jako, on to má blbý tady z toho důvodu, no ale asi fotbal, jako řešíme fotbal, ale nějak, že bychom dělali elektronické tušky a rozebírali toto. To úplně, to, jsem to samozřejmě takhle nemyslel, spíš jsem se to myslel jako z toho, jestli třeba přemýšlíte, co ten trenér teď může udělat. 4-0 se prohrával poločas, jo, sedím tam v Praze, vole, mám na hrbu sídla svěcenýho. Jseš tam bitej, co? A jedu tam úplně totálně natěšený, jak jim vytrhnu televizu ze zdi a hodím ji, jak povedeme 1-0. Jakože se to jednou s málem stalo, když jsme hráli na Spartě a Sedlák šel sám jo. Na golmana, tak jsem tu televizu držel takhle v ruce a kdyby udal, tak prostě jsem do útyv už asi nepřijel. No. Tak jenom jestli tohle tam třeba probíhá, že ne, není to, je to, jdete pro párek, jdete pro pivo, ne asi. Nebo... No jako říkal jsem si, že ten Machalek tam asi teďka pěkně. Pěkně jako jim tam zavaří, to jsme si asi řekli, a že snad to nevzdají tu druhou půlku, což... Jsem rád, že zrovna do toho jdeš, protože jak se vám jeví současný trenér, to je taky jedna z mých. Na mě je takový, samozřejmě je to starší škola, ale já třeba osobně mu v tomhle fandím víc, než jsem fandil Pivarníkovi, třeba, když by mu Pivarníkovi, anebo třeba i Šustiho, já jsem to Šustiho i vysvěděl, říkám, buď na ně zlej, já prostě jsem ty zlý trenéry zažil, který na nás mluvil i zprostě, teď byla hodně ta kauza, ten Martin Sloukal. A já jsem v tom vyrůstal. A když jsem si tu kariéru pak hodnotil, tak kdo byl na mě zlej, vole, tak to ze mě vlastně dostal nejvíc. Jo? Vy s Karel Jarolím bez Slávy a tak dále. Je on na vás taky tak, náš tréňa tak současný? Podle mě je takový přísnější, no, než... Myslím si, že jo. No. Šustě byl takový parťák, jo, asi s těma hráčima. Jako charakterově asi výborný, jo, všechno dobrý, ale... Jste pro ten fén o poločase, když se prohrává celý? No, určitě. No, ale musí to být jakože neúplně jako zase. Jak je to v tom, jaký líská? Viděli jste ten někde na Facebooku, jak to prolískal a vlastně nemusel nic vykládat. Tak jako jasně, no. Ale musí mě tady pochválit ten trenér, jo. Mně se na něm líbí na tom Machalkovi, že my tady jsme vyhráli nad někým, já nevím, 5-1, jo. A on přesto si to zhodnotil. A nebyl úplně, jo, že by prostě skákal do nebes, ale viděl tam ty chyby, řekl je, jo. A ty kluky to trošku možná jako vrátí zpátky na zem a to oni asi potřebují, jo. Takový nějaký prostě umět pochválit, umět sprdnout, ale v nějaký míře a zvolit, jak teda je to správně, to je asi na každém trenérovi a každému sedí asi někdo jiný, nevím. Já jsem v kabině nebyl tady nikdy, ale asi to nějak funguje, no. Tak. Když skončí zápas, jdete kam většinou ze Srbské? Tam na pivečku. Vždycky se jde na pivo? No, já... Jako větší část kotle? Nebo vy dva konkrétně jdete vždycky, jo? No, to dá se říct, že jo, no. Nebavím se asi, když je to pátek, sobota, spíš tak je to taková... Spíš jakože po fotbale, po fandění, fotbal a domovat. A je to jedno, které je to jeden? Jo, tak aspoň na to jedno, dvě, tři, čtyři se zajde. Ať je to jakýkoliv den, no.
Co třeba národňák, je to pro vás tady ty šampionáty něco jako výzva k fandění, taky pro vás dva? Já spíš se podívám v televizi, ale že bych jako... Cestoval na šampionát, to ne. Já jsem byl minulý rok v Kosovu a v Černé Hoře. To jsme jako taky vzali tak jako takový výlet s klukama, jo, že nás tam bylo z Brna, nevím, asi 9 nebo 10 a jako bylo to dobrý, jo, i koupali jsme se v moři a tak, ale když jsem byl na tom stadioně, tak jo, samozřejmě chtěl jsem, aby tam vyhráli, aby se někam dostali, ale nemám to tak, jak tady, jo, na té Zbrojovce, pro mě prostě je klub víc jak repre. To máme všichni, to jo. Jasný, ale prostě pojďme si říct, že bude mistrovství světa, mistrovství Evropy bude, jedeme nebo nejedeme, vy dva? No asi ne. Není to tak, že bys byl úplně, no, a pozor, kdyby tam byl Zbrojovák, kdyby se udělala banda dobrá z Brna, jako kdyby se jako sešlo nás tady třeba 10 lidí a řekli bychom pojedeme, tak asi jako ty kámoše bych jel, ale takhle, že bych jako přemýšlel. Ty a co kdyby hrál národňák v Brně? Je to pro vás? Jo, jak za Lužánkama s Finskem. Tak. Šel bych hodit čučku, ale jako neprožíval bych to nějak. Úplně by to nebylo to, že bys byl součástí třeba toho top kotle, který no, by... No, to asi ne, no. Tak on jako top kotel moc na tom národňáku není, jo. To mývají nějaký fankluby a to fandění prostě tam není tak, jak bys si to já představoval. Můžeme to samozřejmě změnit, můžeme tam, jo, může se ten člověk, ale každý fanoušek má svých starostí dost ve svým klubu a nevím, třeba v Anglii a tak tam jezdí ty lidi z těch vesnic, kde mají ten klub svůj, jo, takže tam se to nějak udělá, ale tady prostě ta atmosféra na repre není dobrá a... Není to tak, jako že by to bylo vsuzené, jako do nějakého sektoru se to stává, ale většinou ty sektory jsou veliký a je to pak rozlehlý a není to jednotný kotel. To souhlasím, protože jsem na pár zápasů byl, ať už na Anglii nebo i v Polsku jsem cestoval. Jak to máte se zahraničníma klubama? Jasný, že Zbrojovka tady jako místní, Česká republika, to je pro nás všechny to. A já třeba osobně mám rád Real Madrid, mám rád Ronalda, rád to i někde říkám, ale nevadí mě ani Messi. Teďka krásně proběhlo Messi, že možná pojede do Zbrojovky, já jsem to sam dával na Instagram taky. Jak to máte s zahraničníma klubama? Jsou to ty anglický kluby, které vždycky tady byly takový jakoby nejvíc milovaný Manchester United a... Tak já jsem třeba jako přeju třeba Liverpoolu nebo tak. Jako... A fandíš těm slabším, ne? Vždycky většinou, když hraju. Většinou fandím slabším, no. Když hraju třeba s Realem, já nevím, když hraje třeba Rosenborg Trondheim, tak fandím Rosenborgu, že jo, proti Realu třeba. Jo. To má tak, no. Ne, já to asi nějak nevnímám, já nemám... Nemáš oblíbené. Nemám oblíbené, ani jakože, když se chci podívat jako na anglický fotbal, tak se podívám na anglický fotbal, nezaujat je. Ale jakože bych to nějak prožíval, že bych mám rád, jako... musel se podívat v televizi, že hraje nějaký třeba Chelsea, že bych se musel zapnout televizi, tak... Sázíte? Jdete si sadit na Zbrojovku a jdete na to? Ovlivňuje vás to i v tom fandění víc a míň? Jako, je to větší radost, jakože vidíš ty prachy, nebo já se ptám proto, že jako může se to stát, tak jako můžeš ještě mít nějaký pětistovku. Znám takový lidi, co sázou třeba proti Zbrojovce. Proti Zbrojovce? Znám, no, takový lidi. Jako myslíš kotli, jo? Pozor, ale on to dělá, víme, o kom mluvíme, my tři, ale on to dělá prej záměrně. On chce mít radost, prostě tak čít. Ale vždycky říká, že radši tady by Zbrojovka vyhrála, když mám vsazený proti, jo, tak... Tohle mě vysvětloval, protože jsem mu říkal, že ze mnou ani nechodí tady s těma věcma, protože to úplně nenávidím. Já bych nevsadil ani proti baseballistům z Brna a mohli by být na ně kurz 10 a prostě proti Brnu nesázím, mám to jako zený. A takže vy nesázíte. Občas jo, ale já se snažím Brno vůbec o to, ani jako ani pro, ani proti. Já si většinou z nezáživných zápasů dělám záživný tím, že se tam něco hodím, jo. Takže pak tím jako, že fandím, jo, ale to jenom skrz to, aby mě vyšel tiket. Ale na Brno se vlastně ani nějak nevsázím. Jednou nám to vyšlo, jsme jeli někam na výjezd a... Dukla to byla. Dukla. A ještě jsme tam prohrávali 1-0 a vyhráli jsme nakonec 2-1 a to se nám to nasypalo trošku. Každý jsme dali 5 kilo a myslím nějakých... Tři a půl jsme vyhráli snad, ne? Nebo kolika, že no? Každý dva a půl, no. No. Jo, tak, pamatu, no, ale tak to jsme tak jako udělali. Když tak se složíme a udělali jsme takový jeden tiket, no. Tiket sadíme na Zbrojovku a... Jaký je pro vás jakoby srdci výjezd, na který rád vzpomínáte? Pozor, nemyslím teďka, že byla ožíračka, že se tam měli 16 báb a já na něco všechno. Spíš fakt, že to dobře sedlo, jako, že prostě já si třeba pamatuju jako hráč, to Slovácko, to mám hrozně rád, prostě se tam blízko a my vás máme blízko. Nesnáším úplně hlavu, to jste vole někde v prdeli, prostě pojďme si to říct. A sněží tam mají v červnu. To se vůbec nebavím, že oni mají zimní kola vůbec celý rok. A musím říct, že rád vzpomínám i na tu Plzeň.
ať jste byli v rohu, tak jsme vás pak potkali na McDonaldu a bylo to takový hezký a i ta komunikace, samozřejmě vždycky to ten výsledek jako tomu pomůže. Takže jako hráč na tohle já vzpomínám, teď se nebavím o Lužánkách, v Opavě, můj první egoista, krásný zážitek, taky ještě starý opavský stadion, ale pro vás nějaká vzpomínka? Tady byl top výjezd. Je pravda, že jich bylo hodně. Tak pro mě byl třeba i ta Příbram minulý rok, ten, jakože co se týče počtu, a tady jsme to viděli, hrálo se o něco a prostě brněnský fanoušek vjel a nás tam bylo tyho 500 v tom sektoru a tam se si z těch domácích udělali úplně trácí papír, jako v Ledišti teďka myslím. Jasně. A to bylo ta příbram. No. Je to sice jako nedávno, jo, že bych měl říct spíš nějaký věc 10 let zpátky, ale mě to jako ukázalo, že to prostě jde v tom Brně a že to prostě půjde, jo, když se o něco bude hrát. Jasný. A my jsme byli v realize a udělali jsme tam takový, jo, takže já jsem tam byl a samozřejmě jsem to viděl za tou brankou, bylo to nádherný. Musím říct, že i po zápase to udělalo velkou, ať byl smutek, tak to udělalo to dobrou hercu, jako myslím si, že jsme tam fakt ukázali, že jsme jako jeden klub. To se mi strašně líbilo, takže Příbram, takže to, je to potom i o tom počtu teda. Tady jo, protože to už byl fakt jako počet, už jsem si říkal, jo, to je hodný Brna, tady tohleto, jo. Všichni v tričku, v červeným, vypadalo to nějak, prostě fandilo se, myslím, že to tam musel cítit každý a jako to bylo super, já si říkám, škoda, že takových nemáme prostě všechny třeba. Každý věc, že? Každý, no. Jo. Co vás dokáže v zápase jako fany na hráče nejvíc jako nasrat? Když to odchodí. Je to ťapání, jo? No, to asi každý, jo. Když se nevrací do Brna. Ne, to ne. Ne, tak samozřejmě útočník, když dává goly, tak pak mu prominu, že se občas nevrátí, že jo. Jako. To já můžeš tam někdy řešovat, já s tím problém vůbec ne, nemám. A je mi jasný, že jsem tím musel strašně fandu štvat. Ne, to už jsem nebyl žádný skluzař a hlavičkový a soubojový hráč. To je jako v pohodě, to není podcast, abyste mi tady chválili, ne, já jsem spíš moderátor, ale bavíme se i samozřejmě zajíždíme do vlastních řad, to je v pohodě. Hele, jaká je Bohemka, jaká je vlastně příprava nejenom na ní, ale i, nebo na ňu, teď jsem to řekl pražský, z toho studia, na ní, hele, musíš říkat, co to je na ňu, oni vždycky mě tam drbou v Praze, ať se snažím trošku mluvit česky, takže se omlouvám teďka Brňákům, že jsem řekl na ní. Ale jaká je příprava takového fandu? Je to normální den, nebo už je tam třeba, pojďme říct, že se hraje o půl paté, pojďme říct, že se hraje v neděli, taková klasická fotbalová neděle. Je to nějak jinak, jdeme se ožrat v sobotu předtím, jak, kdy? Záleží, když je choreo, no. Když je choreo, no, tak jdeme pozor, prostě. To je potřeba říct, to my nevíme vůbec, jako, jak když je choreo. No tak choreo děláme prostě den, dva, klidně i týden, jo. Předtím. Třeba před tím zápasem, na ten zápas. Jo. Na Spartu jsme dělali týden předtím. Týden jsme dělali, no, protože Sparta byla v sobotu, že jo. No, takže jsme dělali týden předtím a pak se tady kluci ještě dodělávali v sobotu před zápasem, takže ten se nastavíme třeba dřív a ještě se, někdy se musí i makat ještě, jo, než to jako vůbec ten zápas začne, takže samozřejmě, když není choreo, tak se sejdeme v hospodě 2-3 hodinky před a nějak se jako sejdeme a nějak už to prostě rozjedeme tam, no, ale... Je nějaká oblíbená hospoda, kam chodíte? Tak tady poblíž, no. Jo, je to u Řebíčku, no, tady Porto Rico, no. Takže to jsou takové jako dvě nejbližší. To máte pak už blízko, že jo? No. A na stadion se jde, jak? Jde se půl hodiny před, nebo jak, víme jak, ale kdy? Jak do? No tak, no. Měl by si chodit jak... Ale jak víme, jak máme být, to máte, chcete vidět už rozsvíčku, máte tam, jakože přijdete, dáte si... Tak měl bychom být tak půl hodinky před zápasem, jako už v sektoru, jako na místě, no. Už to je takový, že no, ale máte, někdo jako chodí později. Máte jako svoje místa už, Paruka je jasný, že jo, ten to drží. Je, a ten má svoje místo, ale vy to máte tam v tom kotlu už nějak jako, nebo jak to zrovna tak, přijdeš, tak stojíš? To je zhruba tak jako oblast, jo, kde zhruba stojíme, jestli dole, jo, tak vždycky my většinou stojíme, první, druhou řadu stojíme, jo, nebo tak. Takže má podle mě, kam si, kde prostě stojí, no, jakože ten... Ale není nás tam prostě ještě 1000, jo, abychom to nějak museli řešit, nás tam třeba, teď nás tam bylo 200 jsou Spartou, takže si tak nějak jako každý stoupil, jak chtěl, jo, ale tak nějak zhruba... My chodíme dopředu, jo, no, že to tam ještě trošku hecujeme. Nahoru, že jo, a někdo doprava. Je pravda, že mi přijde, že jsou jako různé skupinky, řešili jsme to tady už pár let zpátky, že jsme to chtěli dát nějak dokupy, aby prostě byl jednotný hotel. Jsou staří, že jo, kusy, udána kluci, že jo, co už mají nějaký věk, pak jsou nějaký kluci vlevo tam jakoby. Navíčku, no. Tam už se to asi nezmění, oni už asi tak asi bude, jo. Já si myslím, že tam jde spíš o to pracovat s těma novýma, mladýma, prostě nějakým to jako ukázat, aby oni byli tyjo. A nás to baví a my jdeme prostě fanit, no. Jo. Tohle jde spíš o to nabrat jako nový lidi, protože já si myslím, že
veterány a tam, tam MKŘ, že to už prostě, oni už to tak mají. A... Galáče asi nepřesvíš. Jasně. Možná, kdybychom tam dali literový rumu, no, no. Tak. Ne, ale dobře, a tady tím mladí není třeba problém s tím, že se chce třeba někde porovat na výjezdu a tak, jako je to díky tomu alkoholu třeba někdy agresivní, nebo že si myslí, že to je součást toho fandění. Ne, to... Není to tak. Není, s tímhle není prostě vůbec téma. Ne, to vůbec neřešíme. My řešíme fandění, ten support jako takovej. Ano. A jestli má někdo nějaký prostě to, tak ať je má, ale jakože tohle jako vůbec není jako, tohle vůbec neřešíme. Když s náma někdo chce jezdit fandit, tak prostě ať jezdí, ať fandí a my ho vezmeme. Prostě co se týče nějakých domlouvání bitek, není pro vás vůbec žádný téma. To ne. Jsou asi jiní, no. To jsou jiní. Jo, to jsou asi jako tak něco tady asi je, že jo. Tak dřív to tak historicky bylo, nevím, jestli to furt funguje. Tak se chodili rvat všichni, že jo, jako dřív, jo. To prostě bylo jedno, to prostě za těma Lužánkama taky, že jo. Tam se prostě strhla vlna, šli všichni a bylo úplně jedno, kdo je z jaké skupiny a co, že jo. Takže dneska už to tak není, jo. Dneska už asi lidi, kteří by chtěli, tak prostě je nějaká doba kamer a všeho možného, takže ono, nikomu to za ten paragraf asi nestojí. To je pravda. Žijeme v době, kdy jsme pod kontrolou od telefonu počínáš po kamery všude možně. Pojďme ještě k té přípravě. Je to jako nějaký oblíbený tričko, je to nějaká oblíbená šála, třeba když se vyhraje, tak to neměníš. To ne. Ne. Co tě napadne, si vemeš zrovna za šatníku, co pokládám něco z brováckýho. No, určitě no. Flajda akorát chodí v letě na ostro, no, pod trenkama, no. To je všechno, to je taková jeho jediná příprava, že? Jako nemusím řešit trenky, no. Tak to je dobře, tak máš svůj rituál a tak to je. Ne, jako... Nechápu, jak to víš ty. To nevím, no. Spolu něco máme zažitý, jo, že jo? Ne. Ne, jako nějaký rituály nemáme, no. To jako... No a teda nemám. Nemám na to moc ani jako nejsem. Já vím, že hráči na to jsou, že každý si tam zaváže tkaníčku a nevím tak nebo tak, že to někdo tak má asi pro nějaký. No ne, myslel jsem to spíš tak, že doma si bereš tohle tričko, na ven si bereš tohle tričko. Já jsem rád, když mám červený tričko, jo, protože když najdu červený tričko nějaký. Je to prostě důkaz toho, že patříme. Jo, jako že neřeším, jo, že neřešíme, jestli tam je to nebo to, nemám ani šálu já snad nosím jenom v zimě, jo, takže no, takže asi tak, no. Je to tak. Dobře chlapci, tak jo, tak ještě mi řekněte po zápase, vlastně vám to trvá teda tak ten den, dva, když se nechá po prohraní zápase, jo. A kdo je ten, jako, kdo to první popsere, anebo naopak je ten šťastný, když se vyhraje. Mířím na vaše vztahy, to znamená, máme nějaký přítelkyně, manželky, který prostě vám v tom pomáhají vás utěšit, jak to máte oba? No. Teď nemyslím utěšit, ale jako prostě, hele, prohrál se. Pojďme zase třeba k Parukovi, ten má doma slavistku, to asi se ví, jo, takže když hrajeme ze Spartou, tak fandí ho všichni, že jo, když se hraje ze Spartou, zbrojovka, a možná teda i když je derby. A jak to máte vy s rukama? Máte někoho, jsou to holky, který vám pomáhají to utěšit, tu prohru? Nechci to řešit doma. Já prostě nemám rád ani kdokoliv, jo, když za mnou někdo přijde. A minulý rok se to snad stalo, tyho, že Líšeň byla chvilku před náma v tabulce a chodili za mnou. A co ta Líšeň? Co nám to říká? Říkám, vůbec mě to neříkej, mě to nezajímá, jo, prostě. Jo. A běž si chodit na Líšeň a vůbec, já to nechci se o tom bavit. Jo. Když se stane něco takového, tak prostě konstatovat je to tak, prostě, ale rozebírat to doma, spíš zapomenout, spíš fakt jako úplně jiný téma a řešit úplně jiný věci. Jako, no. Tam jednoduchý, já holku nemám, takže je to v pohodě. Si to sám doma vyřešíš. No. Já se nevím o tom, že moja to hned pozná, když se prohraje, takže to je prostě, mě to sere víc, než když prohraju svůj zápas. Nižší soutěže to hraju, takže ona vždycky říká, vy jste prohráli, tak to já tě nebudu, nechám být. Takže je to tak, že prostě doma se to snažíte netát, tak u tebe, Flajdo, je to trošku jiný, ty nikoho nemáš. Flajda hledá práci a holku, no, ale musí vědět, že na prvním místě je ta zbrojovka, no. Kluci, já děkuji, možná jste dorazili na pokec. Díky taky, no. Vám posluchačům díky, že jste nás poslouchali. Přejme si prostě UEFA do Brna. To, že jsme v lize, si važme, pokračujeme a UEFA do Brna, přesně tak. Budeme fandit, ať se děje, co se děje. Ještě jednou, kluci, díky, ahoj. Díky, ahoj. Čau.